OK, guys, takže vítám vás u nového videjka, kde si zahrajeme Fortnite. Ano, správně, slyším se to dobře. Počkej, tak prosím. Já mám to v hrnku, nemám žádnou webku ani tak. Jakoby já jsem teďka natáčel video, přesně na 3. pokus, ale vždycky se mi buď vypad... Ale předem říkám, že hraju jak troska, jo. A můj aim je fakt jako... Tak tohle přísám, že měl být hit. Z toho jarka. Nic moc edity, no. Full box. Au. Lionel. No nic, nakonec mě ten týpek. Kámo, stop. Já přijdu a... Ani jednu střelu jsem kurva nedokázal trefit. Jsem nejlepší, zabil jsem AFK týpka, sakl se mi ping. To chceš. Co dělám, kámo? Já jsem úplně ztracený. Crack? Má na HP? Vole, já mám 2 HP. Kámo, ale to... Takový nervy na týpky. Musí nějakou stříšel ten týpek. Já. Musí tě vorstít z boku nebo ze zadu. Musí trochu edici. A není to flex, protože nemám čím flexit. Ježiš, takové to video. A tady bych to asi ukončil, takže to je konec videa. Čusík. A dejte like a odběr.